Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, všechny milovníky zvířat, všechny lovce u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře a doufám, že jste si užili tu minulou epizodu s tím lovem těch medvědů, protože těch bylo opravdu hodně. No a napište, jestli jste taky vyrazili do medvědí rokliny, případně kolik jste, jich tam, kolik jste jich tam těch medvědů ulovili. Já jsem se tam vrátil vlastně druhý den, zkusil jsem to a už jsem jich teda tolik nenašel, ale furt jich tam šest bylo, nebo sedm. Dokonce jeden mytický, akorát toho mytického jsme špatně trefili, takže z toho nakonec nic nebylo, ale byli tam. Takže když na Silver Reach Peaks si vyrazíte do medvědí rokle, nebo rokliny, teď nevím, jak se to jmenuje, tak stoprocentně u toho jezírka, co tam je, nandete ty medvědy stejně tak, jako já v té minulé epizodě. Takže určitě vyražte a potom mě do komentu napište, kolik těch medvědů jste nalovili. No a v té dnešní epizodě se vrátíme na mapu Hirschfelden, na, na tuto evropskou rezervaci do Německa na Jelení pole. Jak jste mě psal někdo do těch komentářů, že Hirschfelden je vlastně Jelení pole. No a uděláme si tady taky nějaký zajímavý ulovky. Já když jsem se chystal na tady tuto epizodu, tak jsem si říkal, vrátím se na Hershfielden a uděláme zase nějaký ty zakázky, nějaký ty úkoly, které mě tady ještě v rámci těch scénářů zbývají a není jich málo. Nějaký lovení kanců v noci, lišky a takovýto věci, takže jsem si to vybral, no a ta moje struktura toho videa vždycky, nebo snažím se držet nějakou strukturu toho videa, to znamená, udělám si 3-4 nějaké úlovky prostě do začátku, abych nějakým způsobem uvedl tu epizodu a následně se pustíme do toho, do těch úkolů. Takže takhle jsem si to i představoval pro tady tuto epizodu. Vyběhl jsem do Hirschfeldenu, začal jsem lovit jeden, druhý, chytl jsem tady toho zlatého jelena, který byl mimochodem nádherný, takže parádní zlatý úlovek. No a co čert nechtěl, malinko se mě to zkomplikovalo. A nakonec jsem se teda musel, nebo nakonec jsem se rozhodl, že změním uh, scénář dnešní epizody, že se nebudu věnovat těm úkolům a celý to pojmu malinko jinak. A když vydržíte až do konce, tak zjistíte proč. Takže nakonec se nebudem věnovat těm úkolům, ale nebojte, o to nepřijdete, podíváme se to někdy jindy a dneska se zase pustíme do takového, řekněme, volného lovu zvířat tady na Hirschfildenu. Momentálně se nacházíme v severo západní části mapy u jezera, který nevím, jak se jmenuje, měl jsem se podívat, vidíš, to jsem si měl naznačit, ale nevadí. A máme tady jednu laň, už jsme trefili a máme tady ještě srnu, tak uvidíme, co z toho bude. Každopádně pro dnešní epizodu uh, jsem se rozhodl, že začnu používat, nebo že vyzkouším uh, 7mm magnuma, což bude na ty zvířata 4 až 8 a ranger, rangera 2, 3, 4, což který ho používám právě tady na ty srnce, takže... 7 mm Regent Magnum a Ranger. Ukážte se, podíváme, jaký ten Ranger je. 2, 4, 3. Takže to jsou zbraně, které budeme používat v té dnešní epizodě. Musím říct, že tak, jak jsem používal doteďka toho Ivaněca, který měl vlastně 5 nábojů, tak u toho Rangera <laughs> jsem si nemohl zvyknout na to, že vlastně nemůžu střílit dvě zvířata na jedno přiložení, ale vždycky mezi tím musím jakoby přebít. Takže se mě někdy stalo, že jsem prostě zacílil, střelil, našel jsem si druhý zvíře a zmáčkl jsem tu spoušť a nic z toho nebylo. Takže to mě trošičku, musím říct, vadilo a tak už jsem si zvykl na toho Ivaněca, který prostě opravdu má ty, má náboje. Má jich tam pět těch nábojů a člověk je schopen když teda má pevnou ruku, cit a nervy, tak střelit i dvě, někdy i tři zvířata na jedno přiložení. Takže to samozřejmě tady s tím magnumem nejde, ale myslím si, že i tak se mě podařili docela pěkné úlovky, jako třeba momentálně tady, kdy tady máme připraveného jednoho daňka vlastně s, celou, s, celou, s, celou, s celým stádem. Jeden daněk a několik tek Daniel. A právě tady je teda blbý, že člověk s tím magnumem opravdu musí, může střelit jednoho, pak musí přebít a následně se teda může soustředit na nějaký další, jako třeba tady. Hele, dokonce by to i trošku vyšlo, kdyby ona tam tak jakoby nejandila, kdyby se prostě zastavila, ale to nevadí. Však si nandem nějaký, nějaký jiný. Já jsem na na svým obvyklým stanoviště, na svým obvyklým stanoviště a koukám, že tady máme další úlovek. Klasika, držím se své strategie, to znamená pár jich nastřílet a potom, jich, potom, potom teprve je jít se Nakonec mi to přijde lepší i za cenu toho, že ztratím třeba tu posloupnost těch úlovků a nějaký ten úlovek ztratím, protože nepřicházím teda o ty O ty trofeje, nemá to vliv na to trofeje, má to vliv samozřejmě na zisk těch zkušeností a na zisk těch peněz, ale zkušenosti mi je nějakým způsobem netrápí s ohledem na to, že už mám vlastně 60. úroveň, možná se tam hromadějí dál ty zkušenosti, to bych kecal, možná ne, mohl bych se podívat, to nevím, no a co se týče těch peněz, tak tam už taky vlastně nemám tak nějak jako hluboko do, pak, do kapsy, Momentálně před začátkem tady té epizody tak jsem měl nějakých 150 tisíc, nakoupil jsem samozřejmě náboje, nakoupil jsem ještě nějaký stany, který jsem si tady roztahal a třeba jenom na tom Silver Pixu jsem to počítal, mám přes 10 stanů, což je v těch penězích 160 tisíc, takže nějakým způsobem mě to netrápí. A když se vrátím k tomu, tak mě vlastně ani netrápí, že občas vynechám nějaký ten ulovek, co trefím. Snažím se je teda všechny vyzvedávat. Třeba u těch medvědů v té minulé epizodě se mi to podařilo. Tam jsme žádného samozřejmě nezmeškali, ale tady v tom hustém lese, kde jsem nastřílel ty Danieli a toho Daňka, tak si myslím, že jsem je tam úplně všechny nevybral. Každopádně Určitě se snažím minimálně získat všechny ty daňky, protože to jsou důležitý trofeje, to jsou ty trofeje, které můžou být případně zlatý nebo i diamantový. U těch, u těch Daniel to se mi snad nestalo, abych, abych měl nějakou zlatou Danielu nebo jako srnu. To si fakt jako neuvědomuji. Myslím si, že u těch bizonů to možná možný je, nevím, ale u těch, u tady těchto pochybuju. No a tady máme dalšího daňka, pojď kamaráde a střílíme si dalšího a jak říkám, pak je potřeba je všechny teda minimálně ty samce je potřeba všechny vyzvednout a potvrdit ty jejich úlovky. A tady odsud se docela dobře střílí, protože tam je pěkně vidět, akorát oni se teda schovávají v tom lese, takže horší je to potom s, tom, s tím hledáním těch trofejí a vyhledávání těch úlovků, ale jak říkám, snažím se najít hlavně všechny ty samce, protože tady, že o samice je jednička nejnižší, tak tam nečekám, že by z toho byl nějaký stříbrňák nebo zlaťák. No a tady máme jednoho z těch samců, kterého jsme vlastně z té druhé strany trefili. A hele, pěkný, pěkný stříbrňák na 261 metrů, myslím si, že docela, docela zajímavý úlovek. A to jsme dneska vlastně měli jednoho zlaťáka, což byl, což byl ten jelen. Tady jsme v další lokaci, opět vlastně máme na mužce daněli, daňky obecně, no a tady se zase vyplatilo jedno z pravidel, který říkám je potřeba a který teda, kterýho by se měli všichni lovci držet, což znamená trpělivost. Dokud podařilo se mi tady, já když jsem přicházel do tady té lokace, tak jsem je teda jako by vyplašil, jo, byli tady nějací, utekli, já jsem tady chvíli vyčkal. I jsem si je teda nalákal, no a podařilo se mi sem dostat zpátky vlastně tady ty daně. Takže máme tady dvě, jednu vzadu, když si všimnete, ta si tam hraje na ponorku, jo, pěkně, hlavu jak periskop. Takže nabízelo se trefit právě tady ty kousky, i byly docela blízko, ale samozřejmě, já jsem vycítil zabijáckým instinktem, že by tady mohlo být ještě něco lepšího, takže zkusíme ještě jednou to vábení. Tady vidíme tu Danielu typ ponorka s periskopem. No a uvidíme, jestli se nám tady z, toho, tady z toho, horizontu nebo z pozaté skály nevyloupne nějaký daněk. Mám pocit, že se mě teďka, když jsem přišel vlastně do této mapy, že se mě začali objevovat ty danci malinko někde jinde na těch místech, na kterých jsem byl zvyklý, protože tady si myslím, že se mě spíš objevovali po té pravé straně tady na těchto pláních, než právě tady. Už několikrát jsem tady byl, vždycky se mě objevili tam na těch volných místech prostranstvích a dneska, když jsem to začal hrát, tak buho, Zrovna tady na té straně. A není to jediný místo, kde, mě, kde se mě jakoby, e, tak nějak objevovali někde jinde, než jsem byl zvyklý. Tak musím říct, že jsem z toho byl za začátku jakoby překvapený, ale předpokládám, že se to prostě mění ty jejich místa, kde, kde, oni se vypví, kde oni se objevují. Takže je potřeba jenom nějakým způsobem pracovat s tou mapou, s tím terénem a případně s těma jejich zvykama. A máme tady zpětně, už tady nejsou dvě, už jsou tady čtyři, takže zdá se, že si zavolali posilu. No, uvidíme, co s něma my. Samozřejmě čekáme na nějakého toho daňka, který by se nám tady mohl vyloupnout. Tady by tady byly pěkně, hele, další, ty těch tam je, takže docela velká přesíla jich tady je holek. No ale nakonec musím říct, že trpělivost se vyplatila, a co nevidět, se nám tady vlastně vyloupne spoza, spoza té skály právě i ten samec, i ten daněk. Ono samozřejmě mohlo být klidně možný, že by, tam, že by on tam nebyl, ale máme štěstí, takže jsme ho picli. No a klasika, tady, tady jsem si chtěl střelit už znova, už jsem se nadechoval, ale nakonec jsem musel přebít. Ale i tak se mě teda podařilo ještě ulovit vlastně jednu tu danilu a to díky teda tomu, že se tam jakoby zasekla u té vody, ale to nevadí, já jsem nechtěl, aby se tráfila, takže jsme ju picli a pojďme kontrolovat ty úlovky, Oni se mě tady ještě snažili atakovat, každopádně já jsem se nedal, no a tady ta samice, dobrý z toho nic není, zase jednička, ale dobrých 885 peněz, no a pojďme se podívat na toho samce, kterýho jsme tam ulovili, to asi bude, myslím si, že to byl troják, takže zase to bude jenom stříbrňák, ale i ten se samozřejmě počítá. Nemůžeme čekat, že tady budeme lovit jenom samý zlaťáky, no a jasně pěkný, pěkný stříbrňák. A hele, dobře, dobře trefených a pěkných 1147 peněz na 61 metrů, myslím si, že docela dobrý zásah. No a tady jsme v další lokaci a divé se, zrovna, zrovna když jsem tady přiběhl, tak jsem si tady pěkného čtverkového štverkovýho daňka vyplašil. A neměl jsem ani odvahu ho takhle jakoby střelit vyloženě z placu. Protože jsem nevěděl, jestli tady náhodou někde nejsou ještě nějací další. Dostal jsem se do lokace, kde já tady moc tady v této části nelovím, ani nemám, neřeknu přesně, kde to je, protože jsem se nepodíval pořádně na mapu, nemám ju tady v tom záznamu, nemám, nemám lokaci té mapy, ale každopádně tady se nám objevil další ten daněk na nějakých 320 metrech, trojka, takže trojka to bude zase jakoby stříbrňák, musím říct, že trojkové, to je jak s těma vidlorohama v tom Silver Reach Peak, z těch trojkových vidlorohů tam jsou mraky těch stříbrňáků, ale narazit tam na nějakého čtverkáče, to už prostě, abys fakt jako hledala. Stejně tak je to teda tady s těma daňkama ale asi je to prostě, asi je to jakoby normální. Jo, jediný, kde se mě to zdá malinko prostě nevyvážený, tak jsou opravdu, opravdu ty pumy na, na, tom Silver Ridge Pixu, kde těch zlatých pum prostě najdeš jako mraky. To opravdu, nenastřílel jsem tolik zlatých žádných zvířat, jak právě těch pum na tom Silver Ridge Pixu. A já jsem už, už jsem myslel, že mě chce odběhnout, ale nakonec zhasl. Sice nezhasl v ohni, ale ale odběhl si ještě tak dva metry, ještě měl chvilinku, ale už to potom nedal, takže zkontrolujeme, jestli tady náhodou není ještě nějaký, nějaký daněk nebo nějaká opuštěná zapomenutá daněla. No a pojďme vyzvednout do další úlovek. A toto musím říct, že nakonec byl pro mě docela, to, docela dobrá část toho lovu. A to je zase potřeba vždycky, když člověk jde pro ty úlovky, tak je potřeba si to kontrolovat, jestli ještě někde nějaký další daňci nejsou, aby si je nevyplašil. Samozřejmě jedna věc je počkat na tom místě odstřelu, jestli, jestli když je vyplašíš ty daňky nebo ty zvířata vůbec, mě, jestli se nevrátí. No a tady se mě teda podařilo zachytit další, další stádičko těch daňků, kteří byli z hodou okolností zrovna proti větru, což mě hrálo nějakým způsobem do karet. Tady už je vidět vzadu vlastně ten daně, kterýho jsme před chvilkou trefili. No a uvidíme, jestli se nám podaří tou vábničkou vylákat nějakého toho samce, protože jestli tady je Daniela samice, tak předpokládám, že by tady mohl být i ten nějaký samec. Přesně stejně tak, jak se nám to vlastně povedlo v té minulé lokaci při tom minulém lovu, kde jsme si právě počkali na toho samce. A tento teda vypadá moc pěkně nádherně zbarvený a zase teda samozřejmě je to ten dvoják pěkně trefený na 250, 259 metrů hezký a pěkných 960 peněz. No a tady teda máme ty samice jedna a divé se a tady, tady už máme samce. Takže nakonec nakonec to vypadá, že a čtverkový samec to už by mohl být i zlaťák. No a ten teda zhasl v ohni. Výborná, skvělá rána. Ten nám nádherně zhasl v ohni. Připomínám ještě jednou, a i to vy to teda vidíte v té grafice, střílíme s Rangerem a se 7 mm regentem Magnum. Což, jak jsem říkal, u něho mě teda dost nevyhovuje to přebíjení po jedné ráně. No, a cestou pro toho štverkovýho, nebo čtverkového Daňka jsme jsem samozřejmě ještě narazil na malý stádičko těch Daniel. Předpokládám, že to byl vlastně jejich samec, takže to byl samec z toho jejich stáda. Je zajímavý, že jim nepřišlo divný, že on tam tak jako lehl najednou. <laughs> Nevím, co si mysleli, jako jestli tam odpočívá, nebo <laughs> že se mu podlomily kolena. Každopádně, hele, jsou tady jak na talíři. Pojďme se prodrat tady tím rákosím. Vytrnám nám jde dobře, to je skvělý, divé se. Tam leží ten daněk, ten je jasný a máme tady teda 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 těch daněl. A nečekám, že by tady byl ještě teda asi nějaký samec. Nepoužil bych se do žádných větších akcí. Zkusíme je nalákat, ale myslím si, že s něma to ani nehne klasika, ty jsou prostě zabraný do toho zranění. i když nevím, co tam teda na tom písku žerou, ale to nevadí. Možná pijou čověče, že? No jasný, teď oni teďka, teďka to je jejich čas, mít lovíme si devátou a, a, jednou hodinou, což je právě pro ty daňky e, pití zóna potřeba. Pojďme tady trefit tu, tu, jednu a tady se mě teda podařilo nádherně ještě přebít a trefit i tu druhou. Jo, to musím říct, že Lub ho tam a když se podíváme, tak je tam vidět, že tam leží i ta druhá Daniela. Takže nakonec celkem pěkný, jakoby s přebitím, takovej řekněme přebíjený double. Tady máme jednu Danielku dívej se na 148 metrů, hlavně dobrých 746 peněz, což se počítá. Tady máme druhou danělku, několik ty sež holka na 167 metrů a zase dobrých 809 Peněz. No a teď se pojďme podívat na toho samca, což byla čtverka obtížnost. No a uvidíme, jestli to bude nebo nebude ten zlaťák. Nechám vás ještě trošku napínat. Jak jsem říkal, pomaličku se blížíme ke konci té dnešní epizody, takže se nám blíží i to vyvrcholení. Takže máme tady nádhernýho daňka. A co pak to bude? Nádherný zlaťák, super. Takže na 193 metrů pěkný zásah čoveče, sval, pravá plíce, srdce, levá plíce, no super. Ten Magnum prostě to je jako dobrý, dobrá zbraň. Takže uh, máme, myslím si, že už druhýho zleťáka v rámci tady této epizody, no tak ono se vždycky nezlatí. 1113 peněz, myslím si, že, myslím si, že dobrý výděleček. He, mě tam furt skáčou ty odměny za skóre s puškou, ale to je vlastně pro mě úplně zbytečný, protože já už si to nemůžu zlepšovat ani pušku, ani dovednosti, a což je škoda teda. No a my se přepsuneme do poslední lokace v rámci této dnešní epizody, což bude tady v této části. Mám tady, mám tady stan, teď jsem se překlikl, takže mám tady stan, pojďme se podívat. No a mým cílem byly jelení. Tady se vracíme opravdu do části, kdy já jsem se připravoval tu dnešní epizodu. Říkal jsem si, jak jsem říkal na začátku, udělám si nějaký tři, čtyři střely. vystřílím si to já vlastně ten začátek té epizody eh, nedělám i ani se zvukem, ale ten komentář vlastně doplňu až posléze, až následně. A stejně tak jsem to prováděl i tady. A viděl jsem, že by tady měly být ty jelení. Což jako přiznám se, že jsem šel prostě na jisto, když už nějakou dobu po tému denu chodíte, samozřejmě jsou tam ty zóny potřeb a člověk ví, když potřebuje ulovit nějaký zvíře, tak kde ho tak nějak má prostě hledat. Vím přesně, kde hledat ty jeleny, kde hledat ty daňky, kam jít na ty kance, jo, nějaký v jaký čas, jak říkám, nejlepší je to u té vody, kde je pěkně na ně vidět. No a stejně tak jsem šel vlastně tady, už jsem měl ulovený tři nějaký zvířata, a říkal jsem si, že by se mě tady ten poslední jelen samozřejmě hodil. Takže pojďme se podívat, jestli, jestli, jestli je tam ještě najdem. Samozřejmě je potřeba kontrolovat, jestli tady nebudou i někde. Protože vím, že tady bývají v této části, bývají i ti bizoni. Tak jsem si říkal, že by se mě ten bizon docela hodil, ať tam v té epizodě nejsou jenom, žádný, jenom samý daňci, srnci, jeleni. No, jak ona, jako ta liška se docela blbě hledá, ty lišky. Není jich tolik, jak, teď, nějak těch daňků, to je pravda. Přece jenom lišek jsem tolik nulovil, ale 50 už jich mám, myslím si, že ten achievement za ty, za ty lišky mám. No a přestože teda jdeme jako po větru, tak s něma to ani nehne. Dívej se, jsou z nás to nějakých 134 metrů a jsou v pohodě. Takže žádná, žádná křeč, vyloženě prostě na pohodičku. Zkusíme si ještě malinko přiblížit. Mám pocit, že jestli nezačínají být jakoby nervózní, hele, v klidu, tak to jsem přehnal. A jejich tady teda jak, jak můh. Super, jak můh, dívej se. Ale všechno teda samozřejmě s laně. Akorát tady vlevo dole, dívej se, jeden šestka vysoká jelen. No ale protože nám odběhl, tak si dáme nějakou tu, nějakou tu láně. Ať já něco mám, to jsem si samozřejmě říkal na, na začátku, když jsem připravoval tu epizodu, dobrý nebude tam jelen, ono ze začátku ti stačí, když chytneš nějakýho, nějakou láň, i ta láň by byla dobrá. Takže jeden úloveček toho jelena tady máme, pojďme se podívat, jasný, takže ta někde zasla, není potřeba ho hledat, asi nikam daleko nevodešla. No ale nedalo mě to, říkal jsem si, že je zkusím ještě nalákat, ty jeleny. Protože oni sice odběhli, ale je to zase ten druh toho zvířete, který má tendenci se jakoby na tu místočinu vrátit, když to takhle řeknu slangově. Ale tady se jim teda vyloženě nechtělo, lumpům. Takže nikde, nikde žádný jelen a co čert nechtěl, hele, Tady si dáme ten nácestný bod pěkně na střed, protože na tom středu by měla být ta, ta barva od, toho, od té laně. Každopádně já jsem nenašel ty původní, ale co se mně podařilo najít, když na to najedeme, tak no, zdá se, že ještě ne. Hmm, tak budeme ještě jednou, a ještě jednou lákat, ještě jednou vábit. No a tady máme zlatý hřeb dnešní epizody. Jelen lesní devítka, legendární, na nějakých 211 metrů, takže myslím si, že to je nádherná šance pro Magnum. 7 mm Magnum, střela a pojďme se na to podívat. 0, 25, 0 až 25 a Jelen nám zhasl. Takže trefa dobrá, já bych řekl, že víc než dobrá. No a za poslední tři, čtyři epizody tady máme vlastně dalšího diamantáka v rámci The Hunter Colorado. Nebudu vás samozřejmě napínat, protože jsem si ho nechal nakonec. Tak to byla, byla diamantová trofej, jelen lesní a pojďme se na to podívat. To paroží super, nádherný paroží, na nějakých 202 metrů nakonec, devítka legendární, 231 kilo. 1655 hotovost a 1000 kore za To už není tak důležitý, ale prostě důležitý počítá se ten diamantový úlovek, což pro mě už je vlastně pátý diamantový úlovek v rámci The Hunter Call of the Wild. Nemám jich zase až tolik, ale myslím si, že dobrý. Na nějakých mých 1982 úlovků, který jsem v rámci hry udělal, tak mám 329 zlaťáků a 5 Diamantových. No a samozřejmě takovej úlovek je potřeba si nechat vypreparovat a nechám si ho umístit do své, do své trofejní budovy. Takže to je pro dnešek všecko, jsem rád, že to nakonec tak dobře dopadlo, doufám, že jste vydrželi až sem do konce, do samotného závěru. Viděli jste, kde jsem ho našel, tak určitě můžete vyrazit sami do té stejné lokace a zkusit. Taky ulovit tady tohoto diamantového jelena. Každopádně díky vám všem za sledování, za lajky, like, za komentáře, no a uvidíme se příště. Mějte se fajn a zatím, ciao.